K jakému stolu si to dáte? Ke stolu jedna? A ke stolu jedna? A když je to ke stolu jedna, tak na tu účtenku, co to zabijela, tak tady napíšeš jedničku. Víš, jak už jedničku? Super. Jo? Ne, až to odneseš, tak až to odneseš, tak pak tu sem dáš, jo? Aby jsme věděli, že už je objednávka hotová. Tak, to se tam nalí. Ještě, tak to odnes tačkovi na jedničku a pozor.